the job. A teď to hodnoté, no to trvě pacinky. Všichni k zemi! Rozumíte, tady nikdo neťukal. A podej mi taky kukal. Já jsem vzala ve městě kukačka. Páně, dáteš prýmaš. Ty prase! Máte? Jeho stopy vedou do vaší ulice. Tak jsme zavítali k vám. Věřte, že je to v zájmu vaší bezpečnosti. Takhle! Nechce se zastřelit! A já vás nechci zastřelit! Tak proč na mě? Míříte! A já na vás nemířím! Jsem velice dojal, že vše skončilo tak šťastně.